Krásné ráno, přátelé. Dneska si prokopeme cestu ven, nebo teda, chápem se, uděláme si ten tunel. Tak, tady si takhle začneme přepalovat další materiál, který ho máme. Nedostatek, bohužel. Nemáme to uhlí, ale to nám asi jako vadí, ale není to zas úplně jako věc, bez který bychom nemohli žít. Máme dva krumpáče, železo. Jo, potřebujeme zastavit ty, že jsme nějaký kobel, tak aby jsme mohli zastavit ty boční strany. A aby jsme mohli jít buď dolů nakopat uhlí, a nebo pro jídlo. Ale jídlo bude asi důležitější, protože máme poslední jabko. Takže s tím bude muset nějak počítat. Máme jednu stranu, tady si uděláme druhou stranu. Tak, dobrý. A jdeme kopat. Myslím si, že už jsem se to z minula naučil. A tady to jsou čtyři, že jo, 1, 2, 3, 4, tak. Tady samozřejmě taky. Teď jsou tři, které jsou o jednu jako větší. My jsme mohli udělat asi jednu. A pak jako tam zpátky to uděláme, to bylo asi nejlepší. Tak. Myslím, že nám nevídeme s krumpáčem. Tak tady použijeme šilpatičku. Budíš světlo. Tak a teď cesta zpátky. Ani nevím, jestli jsem tam nechal přepelovat to železo nebo ne. Spíš si myslím, že ne. Na tohle by se strašně hodil TNTčko. A je to v prdeli, no. To teď? Teď baboraď. Vyběhneme hore. A koukneme, jestli tam nemáme železo. Všude samý šutr. Tady máme. Ale tady jsou dvě železa. To by nám mohlo něco málo vypálit. Tady nic. Tady taky nic. Žádný uhlí. Máme to těžký život. Tak. Tady uděláme partyček. Který z vás to peče tady? S tím by se pak dalo pracovat. Protože dva zničíme ještě teď konc, že jo, a pak nám jinak jako nějaký vydrží. Aspoň na to uhlí. Tam musíme určitě zaběhnout dolů pro nějaký uhlí. Protože jinak se nehneme z místa. Tak, máme tři. Tohle si to dám sem. A dobrý, tři budou stačit, jdeme dolů. Trochu bojím, že se mi spavne něco na zadkem. Tak, výborně, to jsou tři, takže teď konc tady. O jeden kratší. Výborně, a teď konc tady ta už půjde docela jednoduše, protože tam máme jenom dvě. Tram-tarada. Tak, to je náš tunel. Jabka tady asi žádný nezůstaly. Vyrostlo nám něco. Tam vidím papouška. Tady hodíme takhle pár těch. Ahoj, vítám tě. Tak, to by nebylo hezký, že jsi mě kousnul, ale dobrá tady. No, melouny tam nevidím. Políčko je taký zelený.
Tam nám podle mě nic nevyrostlo. Ale to asi nevadí. Tak, tady to tak rožnem. Skočíme proto uhlí. Výborně. Ještě, že ho tady je tolik. A tohle asi zaděláme. Tak. To je opatroníš. Výborně. Akorát teda nevím, co budeme dělat, až nám dojde tohle. Protože pak už o žádném jiném uhlí nevím. Tohle ani nebudu za to zadělávat, to prostě tady necháme takhle díru. Tak. A jdeme odtěl to pryč. A tady nahoře. Tam. Tadam. Kolik jeho máme? Stak a půl. Skoro. Čtvrt spíš. Tak. Tady máme další měď. Předtím u mědě bylo uhlí, tak doufáme, že i tady bude uhlí. A tady nic. No pěkně. To jsme si nezasloužili. Tak. Tady už nebude ta jeskyně, ne? A další problémy. Já tě slyším. A až tě najdu, tak tě s ním. Jo, já to tady netěžil, že jo? Já jsem to jenom proběh a rozsvítil. Že pak si to vytěžíme. No tak teď nastal ten čas. Tak pár kousků železa máme. Máme docela dost uhlí. Tak výborně, natěžení další dva levely. Tady s tou vodou budou možná trošku potíže, ale potřebujeme uhlí, bohužel. Oh no. Dobrý, ještě nemáme. Nepanikařte. Tak. Dobrý, máme to sezbíraný. Nahoru. Tak. Tráva, železo. Au. Šmejdi. Přesně, brr. Tamhle je taky uhlí. Tohle je jiná jeskyně, ne, než ve který jsme byli. Já jsem si myslel, že to byla stejná. Ale to není. No, dobrý vědět. To bychom mohli... Jo, nemáme u sebe prut, jo. Máme listy, máme bamblion mědi. Teď to tady rozdělíme takhle do pecí. A jo, ta nepeče, protože tam nic nemá logicky. Tak, tohle tam takhle doplníme. Jo, a ty už pečeš. Tak a zbytek naházíme zatím sem. A vezmeme si prut. A půjdeme, jak jsme na tom? Je ráno nebo večer bude? Ukaž. Je poledne. No. Tak kočíme ještě pro ryby. Jedno rybaření ještě nikomu neublížil. No hned je to hezčí tady, bez těch stromků. Tyhle dva tu necháme, ty vypadají docela jako, že se sem esteticky hodějí. Tenhle... Zboříme, tenhle zboříme. Já to tady od toho plevele vyčistím. Já naše ovečka. Jak se asi má? Chudinka, tady žije s papouškama. Snad jí moc, co na mě pískáš? Snad jí moc na to, do toho nekecaj, tady do toho života. Tak. Co to prostě je tamhle to? No už se těším, až to objevíme, hele. Tady máme jedno... Zrostlý to obilí, nebo to nebylo zrostlý? To asi nebylo zrostlý. Upsí daisy, to jsem nechtěl, to nevadí. Ale máme melony. Tak. Ježiši, jsem se dal torčí. To málem začalo hřet. Tak,
hodit. Jdeme na to. Ach jo. Je to totem, nebo to na mě čumí? Tak se to despavnulo. Našli jsme mušli. Tamhle to vypadá jak nějaký vězení nebo něco. A další meloun. Rybko, rybičko. Teď začne pršet. Je to fakt tím, že u toho jsem daleko. Naštěstí teď se budeme pohybovat tady v té oblasti, takže to poroste docela rychle a tam už si uděláme i nějakou jednodušší farmičku. Začíná noc. A tam je zase ten sičák. Výborně, nejptek. Oni se teleportujou. No, máme 6 rybiček. A máme tady meloun. Tak. Meloun si vezmu. Ten vezmu ručičku. To jako není vyrostlý, nebo co? Máme dost melounů. A máme ty rybky. A teď se... Počkej, to nechci. Teď se musíme akorát probojovat domů. Jo, moment už jej dojím, jo, dojím, jenom na tajdách, mám hladík a jdeme na to. Double kill. Sičák přímo před náma, výborně. Ne, že mi zabiješ toho papouška. Musel jsi to udělat. Promiň. Tak. Pátky do džungle. A rychle do tepla. Tak tady nenastydnem. A je to, jsme doma. Tak to bylo z dnešního dílu všechno. Mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se zase někdy příště. Čusák.